Čauec, já vás všechny zdravím u dnešního nového videa, u takového vlogu a budu vám říkat chviličku, kde jsem dneska byl, co jsem pro vás vyjednával a jak jsme se posunuli dál, nebo co se vyjednalo. Takže byl jsem dneska v Praze a vyjednával jsem ty trička. Mimochodem mám takový tričko na sobě jedno, je to ten fitness team a pak je tady ještě Tomáš Lukáš, to vám hned ukážu, vypadá takhle. Takhle vypadají ze zádu, to má i tohleto vlastně, toho fičáka. Je to takový fičák, já to ukážu takhle, ať to vypadá hezky. A co vám řeknu víc k tomu. Vyjednával jsem pro vás, kolik kusů se vlastně nechá udělat v té první sérii. A v první sérii jsem vyjednal 50 kusů. Když jsem se teďka díval na shop, tak jsem zjistil, že 10 kusů už je jakoby předobjednaných, takže bude k dispozici zhruba 40 kousků. To jen tak pro představu. Nechal jsem jich, nebo zadal jsem do té série vyrobit 50 kusů a to v množství. Já to tady mám před sebou, přímo mám tady papíry od toho a. Mělo by to být množství 10 kusů esek, 20 kusů emek a 20 kusů elek. Takže tohle ty velikosti zatím budou, bude to taková první série a zhruba za 14 dní by to mělo být tady u mě doma, takže až to tady fyzicky budu mít, až se na to budu moc podívat, tak to pro vás začnu balit, začnu to připravovat a rozesílat těm z vás, kteří už mají nějakou tu předobjednávku a už chtějí tohleto tričko, ať už je to tohleto, nebo právě pozdější potom budou i tohleto, kde je jenom napsáno Tomáš Lukáš, fitness kulturistika. Je to vlastně to ladí k tomu Facebooku, který mám. A nebo potom ještě bude Zdravě k cíli, který taky mám připraven tady na ukázku. Takže Zdravě k cíli, taky budou trička, ale napřed se musí udělat ta první série, aby jsem si i ošahal, jaký to, jak to prostě bude vypadat, jak se vám to bude líbit a tak dál. Takže je to tak. Co se týče té kvality, tak já jsem chtěl, aby to bylo jako je Amixový tričko, protože s ním jsem hodně spokojený. Ty z vás, kteří mě sledují, tak ví, že já si na to tričko nestěžoval, ale je to zhruba 160 gramáž. Oni jsou určitý gramáže těch triček, tohle je 160. Tyhle ty fitness team, těch 50 kusů jsem nechal vyrobit kvalitnějším ještě materiálem, vlastně 200 gramovou, jakoby, jo. Takže ta látka 100% samozřejmě bavlna by měla být ještě kvalitnější než je ten Amix a já chci opravdu, aby to byl prostě top tričko, aby se vám nezničilo, aby se to nevoloupalo, aby se to nesepralo, vidíte, že já ten Amix ani nežehlím a to je 160. A tyhle ten fitness team tak bude 200. Těším se na to, až to bude. Až si to tady budu moc ošahat a budu vám to moc začít balit. To je aktuálně k tomu. Co přijde dál za videa teďka aktuálně? Natáčel jsem s panem Tomanem. To video už zpracovávám a mohlo by být zhruba tak do týdne, možná i dřív, zveřejněný. Co jsme rozebírali? Rozebírali jsme téma štěstí. Štěstí vím, že je téma prostě, že chce být každý šťastný. Já tady mám knížku. Já už jsem vám ji někdy ukazoval, jestli ji takhle v rychlosti najdu. Já mám tady knížek. Tady je. Našel jsem ji a to je přímo od pana Tomana. Štěstí na míru. A tohle tu knížku jsme rozebírali právě u něj doma před kamerou a budete se moc podívat na tohleto inspirativní video. Proč vlastně jsem si vybral pana Tomana? Protože pan Toman je člověk, který mi hodně jako otevřel oči, hodně mi pomohl zhruba už před rokem a půl, kdy jsem začal poslouchat jeho nahrávky, různý, jak prostě funguje mozek, jak funguje pozitivní myšlení, negativní myšlení. No a mimochodem, teďka jsem četl, už jsem, jako přiznám se, nepřečetl jsem to ještě celý, ale četl jsem to zhruba do půlky a dozvěděl jsem se tam zajímavosti. Některé ty zajímavosti rozebíráme i v tom rozhovoru. Já určitě doporučuji sledovat ten rozhovor, protože bude to zhruba 22 minut a bude se vám to líbit. Doufám, že jo, doufám, že pokud neznáte ještě pana Tomana, takže ho skrz ten rozhovor třeba i poznáte a začnete ho sledovat jako já, protože on taky dělá živý vysílání, dělá různý živý akce motivační
a strašně lidem v Česku i na Slovensku pomáhá, vlastně chodí do televize, vystupuje všude veřejně, má různý motivační, opravdu velikánský akce, kde je tisíce lidí. Takže tohleto je aktuálně, co se řešilo. Ty trička, jak jsem říkal, 50 kusů, 10 kusů už je předobjednaných. Pokud chcete být v té první sérii, tak doporučuji, abyste si ho předobjednali už teď. Abych měl představu prostě, kolik jich z toho zbyde, kolik jich nezbyde, abych prostě věděl do té tiskárny taky, jaký informace mám dodávat. Další věc je ohledně těch náramků. Náramky se nám ukazoval nedávno, je to zhruba taky tak 14 dní, počítám plus minus. A musím říct, že náramky šly hrozně rychle pryč. Já bych řekl, že zhruba do nějakých 24 hodin tak byly objednaný všech 100 kusů pryč. Ale zjistil jsem, že samozřejmě ty platby, které mají za ně dorazit, tak nedorazily ještě zhruba u nějakých 20 kusů. To znamená, že prostě samozřejmě rozesílám nějaké informační maily ohledně toho, že čekám na platbu, protože na dobírku jsem řekl, že je posílat nebudu, to se prostě nevyplatí, ale čekám na ty platby a pokud mi ty platby nedojdou, ještě zhruba tak do týdne, tak samozřejmě vy, když si ještě objednáte ten náramek, což vidím, že objednáváte každý den, tak a dorazí platba od vás, tak ho dostanete, protože já posílám ty náramky každému. Vlastně kdo dřív pošle tu platbu, dřív mi přijde platba a jedno, když si to objednal, tak mu ten náramek odesílám. Zrovna dneska tady budu zase odesílat nějakých 10 náramků. Jsem za to rád, strašně moc rád a přemýšlím, že nechám ještě nějaký udělat. Není to zase tak jednoduchý, protože se to objednává prostě po 100 kusech, jo, vyloženě někdo i po 200, po 300 kusech, někdo i po tisícovce, takže prostě uvidíme, jestli o to bude zájem. Jestli máte zájem, doporučuji objednat teď. Jestli máte zájem o to tričko, tak doporučuji taky předobjednat teď. Můžete poslat platbu, tím máte zajištěno, že to tričko 100% dostanete zhruba za 14 dní. Já koukám tady do kalendáře a je to 15, 16, tak to by mi to mělo teoreticky dorazit, jestli se to nějak neskomplikuje. A já to ještě ten týden vlastně budu rozesílat, takže teďka ještě zjišťuju poštu a tohle ty okolo věci, aby prostě ta cena byla i definitivní a nemusel se s tím nějakým způsobem hýbat. Teďka, jak to je nastavený, tak to aktuálně můžete předobjednávat. Takže jo, takže to je asi z mý strany teďka dneska všechno. Já vím, že jsem toho tady moc asi neřekl, ukázal jsem vám tohleto vlastně tričko, ještě vám ukážu jednou zdravě k cíli, který taky brzo budou, to vyjednávám ještě s Alešem, takže zdravě k cíli budou taky trička, taky by jsem chtěl aspoň 50 kusů, aby bylo, uvidíme. A pak tady mám ještě tohleto moje oficiální tričko, Tomáš Lukáš Fitness Kulturistika. Takže tohleto jsou novinky, které jsou, já jsem rád, že jsem dneska v té Praze prostě vyjednal ty podmínky, že jsem se domluvil o té spolupráci, že to pro nás budou vyrábět. A doufám, že to tady brzo budu doma mít, abych to mohl zabalovat a vám už posílat. Já vám děkuju, že jste se podíval na další video, mějte se fajnově, držte se, já si za chvilku půjdu dát trénink, taky se na něj těším. A ještě jedna věc nakonec. Začal jsem držet dietu, takže ty z vás, kteří sledují Facebook, pokud ne, tak se tam určitě přidejte, tak ví, že od prvního, vlastně od čeriška, tak držím dietu, takže uvidíme, jaký budou progresy, jak se budu měnit, protože to chci držet teďka, pokud to zvládnu, i z časových důvodů a ze všech prostě práci a všechno, co mám na starost, takže pokud to zvládnu držet, tak to budu chtít držet celý září, takže uvidíme, jak to půjde dolů nebo nepůjde, protože nějakých těch 6, 7 kilo, 8 kilo bych třeba chtěl dát dolů a zachovat si samozřejmě svalovinu. Děkuju, mějte se fajnově a brzo se opět uvidíme. Ahoj. Tady vidíte trička, který tady mám. Tohle se dám pryč a tady mám jedno. Tady mám jedno tričko. Tadyhle mám druhý tričko. Pak mám ještě jedno na sobě.